si myslím, že Jihlava začala ten zápas líp, byla aktivní, byla silná v těch soubojích. Potom od té druhé třetiny se to překlopilo spíš na naší stranu, tam jsme měli nějaké příležitosti. Ve třetí třetině tam jsme odskočili na 2-1. Bohužel potom se podařilo Jihlavě srovnat v přesilovce, tam ten obránce, co vystřelil od modré čáry, jak trefil našemu hráči hokejku, ten si to tam stečoval. Takže v podstatě jsme dostali vlastně nějaká to prodloužení, to bylo vyrovnané, tam samozřejmě si to oba týmy hlídali, aby nedošlo k nějaký chybě. A mě mrzí akorát ty nájezdy, že když se nám podaří jednou za čas dát dva góly v nájezdech, tak prostě soupeř dá tři a sebrali ten extra bod. Petr Velka, jeho pohled na dnešní zápas? Tak já to jenom musím potvrdit, my jsme ten úvod měli velice dobrý, vytvořili jsme se tam příležitosti, ale bohužel neproměnili jsme to, ale potom po té naší brance, vlastně, kterou jsme vstřelili, tak v té přesilové hře, tak jsme tam byli takový trošičku nedůsledný a dovolili jsme soupeři ten samostatný únik, nebo potom z toho byla ta penalta a soupeř to dokázal využít a ta branka na 2-1, to bylo takový prostě prohraná bolest střela, jo, to se těžko samozřejmě reaguje na to, ale musím zase kluky pochválit za tu nezměrnou snahu a bojovnost v tom dotáhnout ten zápas do toho vyrovnání a tady už to bylo řečeno, to dneska tam v tom prodloužení nebyla šance ani na jedné straně a rozhodovali ty penalty, v kterých my jsme dneska byli šťastnější i šikovnější, takhle to řeknu tak, když budu mluvit otevřeně, nechci tady to zastírat, protože ty kluci jsou skvělí a ať jen tak dál.